Každou chvíli si říkám, proč já? Proč já, no? Co jsem vlastně udělala v tom životě špatně? Co mi to chce říct? Život sa zmení o 360 stupňov. Proste neviete, či bude žiť mesiac, či bude žiť 2, či bude žiť rok. Když vašemu pacientovi sedícím přede mnou, který má být partner, řeknete větu, medián přežití při použití tohoto režimu je, já nevím, XX měsíců. Úplně k ničemu. Tak si říkáš, co bude s klukem, co bude s holkou, co bude se ženou, co se stane, až se to vrátí, bude to v horší podobě, ta nemoc, tak prostě tě ta hlava sežere a fakt jsem na kole byl radši, kdybych byl na tom stromě, no. Tady to jsou tuky. Ježiš, no tak ne. To nesmím. Tak to dáme psovi. Když někdo v rodině blízký onemocní a ten život je úplně jiný, a člověk si toho života začne hrozně vážit. Každýho dne skutečně, každý den je zajímavý a je dobrý a je super. Teď už mám před sebou horizont takových těch 85. Jestli to bude pravda, to se teprve uvidí. Člověk si sáhne na to, že ta místnost jeho života, abych tak řekl, má zdi. Že není neomezená. A každý z nás to víme, ale něco úplně jiného je poprvé narazit do té zdi. Poprvé čelit tomu, co říkáme našim pacientům, naší ambulanci. Máte chronické krevní nádorové onemocnění, které může zkrátit váš život.